Tak já tady mám trenéra Mladé Boleslavy, po prohraném utkání, zase další těžké utkání, ale druhá taková dost vysoká prohra. Jak byste to hodnotil, to dnešní utkání? Tak my jsme v zápasu vstoupili aktivně, chtěli jsme malinko překvapit. Myslím si, že jsme tam měli dost šancí, které jsme bohužel neproměnili. Oni nám dali první gól, který nás malinko srazil, a ve druhé třetině jsme potom udělali hodně chyb, které nás stály zápas. V čem bylo rozdílné to utkání dneska proti vlastně švýcarskému mistrovi? Předtím jste se potkali s finským mistrem. V čem byl ten rozdíl? Tak dneska určitě, když mám problém rozdíl mezi náma a Švýcarama, tak byl rozdíl v zakončení. Jo, oni jsou ty hráči velice zkušený, efektivní v koncovce. My třeba jsme na ten gol potřebovali hodně šancí, to si myslím, že bylo hlavní. A když mám porovnat ty Finy a Švýcary, tak Finy hrajou takový víc živelný florbal, takový víc napadají, za to, že Švýcary hrajou malinko víc strojově. Byli jste na dnešní zápas připraveni nějak víc, měli jste den volna, nebo jste vlastně nějak to den volna nevyužili nějaký extrémnější přípravě taktické? Tak my jsme včera byli spolu, měli jsme volný den, měli jsme nějaký výkluz, zahrali jsme se fotbálek a pak jsme se samozřejmě dívali na video z toho zápasu, kde jsme si rozebrali nějaké přeslovky, oslabení, nějaké věci, bohužel nám to nakonec nepomohlo. No a celkově, jak byste hodnotil turnaj, jestli splnil účel, který jste si postavili před tímhletím turnajem, nebo jestli je tady převládá nějaké zklamání, nebo jak to hodnotíte? Tak celkově turnaj špatně nehodnotíme, zklamání možná převládá malinko z toho prvního zápasu, který jsme měli velice dobře rozhraný, kdyby jsme proměnili nějaké ty trestní střelení, tak mohl skončit třeba úplně jinak. Celkově si myslím, že jsme naznačili nějaké možnosti, jaký jsme schopni rád, a doufám, že se to převezeme do ligy a do toho playoff to ještě vladíme. No a ještě poslední otázka, mě zajímá, co říkáte na to diváckou účast, hrajete doma a nebylo to úplně, tady vás, nebo ty boleslavské fanoušky překřičel Willer svým známým Rowdies, ale ta návštěvnost není úplně taková, nečekal jste tak trošku víc, už to kritizoval vlastně brankář Pipek. Tak určitě no, jediný zklamání se to turnaje jakoby takový větší je ta divácká účast, jo, dneska už to bylo lepší a ten první zápas nás to trochu všechny zklamalo. Prvně, díky za rozhovor. Thank you.